nechci. Ale zase přišla situace a prostě zase jsem činila pokání, že mám ten hněv. A pak jsem se ptala Boha, já říkám, Bože, proč prostě ne, mám stále ten hřích, proč prostě to neodchází ten hněv z mého života. A Bůh začal mluvit prostě do mého života a řekl, že abych se nesnažila sama, že se snažím sama a že prostě to mám dát jemu, že on to vezme. A to je ono, někdy se snažíš prostě ty sám pokořovat nebo činit pokání a pak se nestane žádná změna. Přátelé, je důležité prostě opravdu prosit Boha. To je ono, ty se pokoříš před svým Bohem a řekneš, Bože, já nemůžu, ale ty můžeš a zasáhni, Bože. A když toto uděláš, tak Bůh to prostě vezme. Já jsem ráda, že prostě můžu kázat Boží slovo, já jsem ráda prostě, že mě Bůh povolal jako kazatelku, já jsem ráda, že prostě sloužím Bohu, že se modlím za nemocné, já jsem ráda, že si mě používá jakýmkoliv způsobem prostě. Já jsem ráda, že prostě teď mám na starosti církev Živou vodu. Prostě jsem ráda, že mě Bůh povolal do těchto věcí. Jsem ráda a vděčná Bohu. A proto prostě se pokořuju před svým Bohem, protože sama jako člověk bych to zaprvé vůbec nezvládla, sama jako člověk už by to dávno nepokračovalo. A já říkám, Bože, já se modlím za změnu v Živé vodě a dokud ti lidé prostě tady budou chodit, tak budou mít potvrzeno, že prostě má to pokračovat. A kdykoliv se takhle modlím, Bůh mě pošle sem lidi, aleluja, slava Bohu. Takže já se nedívám prostě, co mám před očima, ale dívám se na Boha. Jako člověk bych mnohé věci vám můžu říct, prostě nedělala. A řekla bych, já už nejdu, já prostě na to nemám sílu, a Bože, prostě to po mně nemůže chtít. Ale Bůh mě dává tu sílu, protože se před ním pokořuju a tím mi dává sílu, abych prostě mohla pokračovat. Přátelé, nejenom, že mě dává sílu, ale dává mě moudrost skrze Ducha Svatého. Duch Svatý mě odkryvá prostě motivy lidí a jsem ráda, Bože, aleluja, já jsem ráda Bohu za to, že mě odkryvá motivy lidí, že mě odkryvá prostě mysl lidí, jsem za to vděčná Bohu, že prostě on je ten, který mě uvádí do všeliké pravdy a mnohdy lidé mě lžou a myslí si, že prostě na to nepřijdu, ale Duch Svatý mě prostě to ukazuje, jestli jsou upřímní nebo nejsou upřímní, akorát jim to neříkám, pokud Duch Svatý mě přímo neřekne, prostě že jim to má říct a prostě jim to neřeknu. Takže to je ta pokora, ty se pokořuješ prostě před lidma, ty se nepovyšuješ a neříkáš, já jsem někdo, já jsem teďka kazatel, já tady prostě vedu církev Živá voda, já jsem tady prostě hlavní a vy mě poslouchejte. Takhle to nemá být, někdy to takhle chodí, ale tak to není. Pokud ta autorita prostě nejedná v souladu s Božím vůlí, pokud tě nutí do něčeho, prostě ty nejsi povinen poslouchat, ani tě nemají vyvyšovat, protože to jsou všechno dary, které jsou uvolněny prostě do církve. A pokud ty neproudíš těchto dary, tak ty jsi zodpovědný prostě za tyto věci. Já několikrát prostě, když jsem třeba dostávala takovou nejistotu v různých věcí a ve službě, prosila jsem Boha a říkám, Bože, dej mě v tom moudrost, Pane. Dej mě v tom uschopnění, jestli mám v tom pokračovat, nebo v tom nemám pokračovat. Haleluja. A Bůh nám prostě ukáže. On mě ukáže, jestli mám to pokračovat nebo ne. A pokud mě bude ukazovat, že mám v tom pokračovat, dokud prostě přímo mě neřekne přestaň, tak já prostě budu dělat ty věci, které dělám. To znamená, pokračuji v tom díle. Haleluja. Pokud se ptáš Boha, co máš dělat, prostě třeba ani nedostáváš odpověď. Buď věrný v tom, v čem chceš. Že Bůh tě zkouší, třeba přijde čas a Bůh tě povolá někam jinam, nebo budeš dělat něco jinam. Co vlastně čtu příběhy lidí, který si Bůh použil, různým způsobem třeba vedli církev, pak předali církev, pak se věnovali třeba evangelizaci, jeli na jiné místo, kde založili církev, přišli další, nebo přišli prostě, když to bylo v rámci denominace, tak přišli na jiné místo a další pastor šel někam jinam, prostě nebojme se těchto změn. Znám příběhy lidí, kteří prostě byli pastoři, byli zbor, pak předali zbor a pak byli evangelisté. Amen, proč ne? Ať je to jakoliv, prostě nechte se bez Bohem.
Ale dokud vám Bůh neřekne, že máte udělat tu změnu, buďte věrní v tom, čem máte být. A někdy vám to vlastně nezjeví i proto, aby jste zůstávali v té pokoře, aby jste zůstávali v té vytrvalosti. Až je čas, tak vám to řekne. Já jsem se naučila prostě jednu věc. Já se neptám Boha proč, ale já prostě jdu a jdu to udělat, ty věci. Já nehledám nikde žádný výmluvy, protože vím, že prostě výmluvy je to, že nechci naplnit to, co Bůh chce naplnit skrze můj život. Ale prostě poslouchám, protože voják vlastně poslouchá. Voják dělá to, co má. To znamená, pokořuje se před svým bojem. Takže pokora rovná se poslušnost. Takže pokora je poslušnost. Pokora je to, že já si nedělám svoje vlastní plány, dávám přednost druhým lidem před sebou, dělám to, co říká Boží slovo. To je pokora. Když se podíváme prostě do Efeským 5. kapitola 24. verš, tam je napsáno, ale jako církev je podřízena Kristu, tak ženy mají být ve všem podřízeny svým mužům. Takže jako církev. Církev je podřízena Kristu. To znamená, Kristus je ten, který má na starosti církev. Kristus je ten, který je největší z pastýřů. Takže on je velký pastýř. On je vedoucí vlastně každé církve. Je to Kristus. Pokud je vedoucím prostě někdo jiný než Kristus, pak v tom Kristus nemá nic společného. A taky ten, který vede církve, se chová tak, že slouží ostatní. Takže pokud ty chceš, aby Bůh si tě hodně používal, musí se pokořovat před lidmi. Začíná to prostě pokorou, začíná to poslušností a Bůh tě začne postupně pozbývat. V mém životě bylo to taky tak, že jsem prostě začala od mála a byla jsem věrná, teď zůstávám prostě několik let v mále, co se týká prostě dalších věcí a služby, ale věřím, že přichází čas, prostě, kdy to bude změněno. Ale až ve správný čas a ve správnou dobu. Zatím dělám to, co Bůh prostě po mně chce. Jezdím na různá místa, vedu církev tady Živá Voda, starám se o lidi prostě, chodím do nemocnic, tak, jak Bůh potřebuje. Kázala jsem na pohřbu. Haleluja. Takže jak mě Bůh použije? Modlím se prostě za lidi v rodinách, chodím do rodinách. Jednu dobu jsem měla takový čas, když jsem chodila hodně do romských rodin, navštěvovala jsem romské rodiny, modlila jsem se prostě za Romy a Bůh tam jednal. Pak přišel jiný čas, prostě kdy Bůh si mě používal s evangelizací, kdy jsem jezdila jeden rok po obcích a pro městek České republice. Tento rok je zase trošku jiný, kdy vlastně více, méně buduju víc zbor Živá Voda a vnímám, že prostě v tom mám nejvíc prostě na to úsilí a sílu. Samozřejmě, co se týká budování církve, patří evangelizace, ale mám na starosti prostě i jiný místa. Minulý rok jsem jezdila vlastně i do Zábřehu na Moravě a několikrát jsem byla v Jevičku, tam prostě to dílo pokračuje. Haleluja, takže co vnímám, že prostě mám dělat, tak dělám. Teď pojedu příští týden vlastně do Krkonoš, kde jsem byla pozvaná, abych prostě sloužila lidem. A nedívám se na to, kolik je tam lidí. Byla jsem v Karviné, kde jsme měli skupinku, vlastně domácí skupinku, kde jsem kázala na sesterském setkání, kde pak v Detmarovicích jsme měli v evangelizaci a mezi tím celý týden prostě se na mě lidi obraceli s modlitbou a prosbou, takže byl to využitý čas. Já jsem ráda, když jsem zaměstnaná, pak jsem byla ještě prostě v Radku, v jedné církvi, tam ji ráda navštěvuju, protože vnímám, že máme to hodně společného, jedná tam Duch Svatý. Navíc je zajímavý, že dneska jsem si uvědomila, že my se schází dvakrát v týdně a my taky ve čtvrté, kdy máme biblickou hodinu a modlitevní a v neděli prostě máme bohoslužbu. Teď teda výjimečně budeme mít promítání filmů v neděli na Den dětí. Teďka bych chtěla vlastně pozvat vás všechny děti, abyste přišli na cel 93. Budeme vysílat pro vás kreslený film Ježíš. Máme pro vás prostě připravený soutěže, když budete malovat nějaký obrázek, dostanete odměny. Budeme tady mít pro vás občerstvení, takže chceme tady strávit prostě takový čas a chceme prostě pro děti udělat tuto akci.
Takže kdysi asi před dvěma lety, v tom roce 2011, jsme měli akci na Moravském náměstí vlastně pro děti, kdy jsme měli taky nachystané občerstvení. Sláva Bohu, takže tyto akce, prostě, které se dějí, chceme prostě seznámit víc lidí, co se týká Ježíše, a aby prostě měli šanci, jako každý ostatní, aby se mohli rozhodnout pro Ježíše Krista a vydat jim život. Samozřejmě děti jsou úžasné, protože máme být jako děti, to znamená, děti, pro ně není problém prostě přijmout věci, které dospělí prostě nemůže přijmout, protože přemýšlí moc svoji věci, svoji mysli, protože děti vidí i anděli, jsou citliví prostě, nemají problém věřit, mají tu jednoduchou víru, kterou my máme být. Takže když jsme vysílali prostě film Ježíš tady v kině Art tento rok, protože tak vnímám, že prostě mám vysílat film Ježíš na různých místech, takže zase takhle, tak nechávám se vést Duchem Svatým, jednou je to tak, jednou je to tak, jednou je to tak. Takže jak Pán chce, on ví prostě, jak má být. Takže jsme vysílali film Ježíš v kině Art, kdy uvěřila pětiletá holčička a přišla za mnou, že chce přijmout Pana Ježíše do svého srdce. Neměla v tom problém, říkala prostě, že byla věřící a teď vydala prostě život Bohu. A má s ním stát a smířila se se svým Bohem a dneska prostě, kdyby přišel Pan Ježíš, tak může s ním jít do nebe. Takže nemáme bránit dětem vlastně přijít Bohu, protože pro ně je království nebeské, to říká Boží slovo. Takže nebráníme dětem, takže chceme prostě pro den dětí 1.6., kdy se dělají různý akce, vlastně ve světě se dělají různé akce pro děti, že na den dětí, tak chceme taky něco takového udělat pro ně a vysílat prostě film Ježíš. Takže vás chci znova pozvat, jestli máte děti a jste v Brně, nebo jsme v okolí Brna a chcete přijet na vysílání film Ježíš, tak to budeme vysílat 1.6. ve 14 hodin. Budeme vysílat kreslený film Ježíš, který se jmenuje Království bez hranic. Takže jste srdečně zváni, vstup je volný, takže si nemusíte dělat starosti prostě s placením. Jestli budete chtít na to něco přispět, můžete přispět. Já jsem se rozhodla prostě, že všechny akce, co dělám, dělám opravdu zdarma. Já dělám věci zdarma, já vím, že prostě jsou některé akce, které se dělají, kde se prostě platí, ale já mám na srdci cokoliv dělám, vysílání Ježíš nebo jakoukoliv práci pro veřejnost zdarma a nechávám to na lidech, prostě si poženají nebo ne. Naučila jsem se, samozřejmě někdy třeba píšu o modlitbu, protože věřím, že je to důležité, aby jsme prosili jako o modlitbu, já potřebuji modlitby a věřím, že to je i projev pokory, že prostě požádám o modlitbu, aby se lidi za mě modlili ohledně financí, tak prostě píšu někdy žádosti jako o to, aby se modlili za moji situaci, aby se to prostě vyřešilo, dostávám na to různý odezvy, ale věřím tomu, že prostě je potřeba žádat, aby jsme dostali. Samozřejmě prvé řadě žádám Boha, vždycky žádám o určitou částku nebo prostě kredit. Teďka nedávno už nedošel kredit, nemohla se nikomu zavolat, ale mám zdarma SMSky, protože využívám výhodu prostě jednu od Outu a věřím, že máme tyto výhody prostě využívat. Proč? Protože tím pádem mám víc kreditu, nemusím prostě řešit placení SMS-ek a mám je zdarma. Takže věřím, že je to dobrý, protože takhle vlastně taky hospodaříme s penězma. Bůh se dívá, co ty děláš se svým majetkem, jak nakládáš s financemi. Protože aby ti mohl dát více, musíš se osvětlit to málo. To znamená, to je prostě hlavní. Pokud chceš mít větší službu, musíš se osvědčit málo. Pokud chceš mít více lidí a Bůh ti dá třeba 5 lidí, tak musíš se osvědčit u těch 5 lidí. Někdy lidé říkají, to nemůže být Bůh, tam chodí málo lidí. Jak ty to můžeš vidět? Když vlastně David byl povolán za krále v Izraele, vlastně pomazán prorokem Samuelem, on pásl ovečky. On pásl ovečky, nebylo jich moc, ale pak Bůh prostě povolal a učinil ho králem nad Izraelem. Přátelé, pokud máte 5 lidí v církvi nebo máte na starosti skupinku, Bůh se na vás bude dívat, jak se staráte o život těch lidí. Ano,
možná jsou církve, které jsou velké, a díky Bohu, že jsou velké, ale prostě, když tam přijdete, tak prostě vás ani pořádně nepozdraví. Nedávno jsem byla v jedné církvi v Brně, která je velká ta církev, vím, že tam chodí noví a noví lidé, která je žena v tom, nemám nic proti tomu, spíš naopak, prostě jsem se jí za ně modlila, za tu církev, haleluja. Takže žena v té církvi, vždycky říkám, pane, pozbuď prostě pastory a pošli nové lidi do sboru, ať rostou prostě, ať roste ten sbor, ať tvoje království se šíří, takže já si nemám problém. Haleluja, jestli někdo jiný má se mnou problém, to není moje starost. Já se držím Božího slova, který mě říká, že mám žena svolávat dobro a že z mých úst má vycházet dobro a ne špatně. Takže všichni jsme bratři a sestry a prostě máme se zapojit do budování tohoto díla. A nedávno jsem prostě byla návštívit jednu církev v Brně, nebudu ji jmenovat, ale byla jsem z toho trošku zklamaná, protože jsem byla na večeru chvalu uctívání, kterou měli tu akci. Zrovna tak jsem se těšila, že budu chválit pána, že ho budu uctívat. Jedna věc, která mě zarazila, byla, že přišlo málo lidí, protože to je opravdu obrovská církev, tak jsem si říkala, tam je potřeba průlom, aby lidé opravdu dostali poznání, že je potřeba pána uctívat a chválit, protože co budete dělat na věčnosti? Hlavně chválit a uctívat Boha. A ty se máš na to připravovat. Takže když už to neděláš na této zemi, tak to bude prostě dost velký problém. Jak se chceš připravit prostě na život v nebi, kde se chválí pán? Díky Bohu, že prostě tam už to bude jiný vlastně pro nás, že pro nás to bude přirozený, že budeme chválit Boha a dělat věci, které prostě neděláme tady na této zemi, ale připravili se na ty věci, na ten život na nebe, vlastně tady na této zemi. A že z této věci jsem byla trošku posmutněla, ale z další věci. Že prostě lidi tam byli odcizení, nepozdravili se, prostě srdečně se neřekli třeba, jak se ti daří. Jo. Tak já jsem tam přišla, dva lidi mě pozdravili, ani si mě nevšimli. A říkám, pane, jak to? To není v pořádku. Když prostě přijde někdo někam do sboru, tak ho mám přivítat. A díky Bohu já jezdím prostě do občas do Slova života prostě a já tu svoji církev mám jakoby domov, takový můj domovskou církev, nebo myslím, je to jak má rodina, takhle to řeknu. A ráda tam jezdím a můžu vám říct, že prostě pastor Hana Mikalová mě vždycky krásně uvítá, každého, který tam přijde, prostě ho obejme a prostě jsou tam všichni přívětiví a mám z toho velkou radost, protože tam, když vlastně přijdete a přivítají vás lidi, věřím, že to je Bůh, protože on toto dělá. Když jdete do nebe vlastně, tak co první dělají lidi, je, že jdou vás přivítat. A tak to má být i v církvi. Prostě, že vás lidi přijdou přivítat. No a tam mě teda nepřišli přivítat, tam mě přivítali dva. To je jedno, že mě neznají. Ale prostě nevšim mě přivítat, nezeptali se, nepodali ruku, dokonce pastor prostě té církve ani mě nepozdravil. A je mi to prostě líto, nechci ho soudit, v žádném případě nejsem proti němu, ale spíš si myslím, že bychom se měli opravdu zamyslet prostě nad těma věcma. A když přijde prostě někdo cizí, já jsem věřící, já prostě ty věci si vezmu, ale jestli chcete, aby vám i rostl zbor, aby opravdu Duch Svatý jednal v tom zboru, je potřeba, aby jsme dělali ty základní věci, aby jsme opravdu nabízeli to srdce Bohu, aby jsme se stali vlastně služebníkem všem, protože ten pastor hlavně má být ten, který slouží všem. Já znám jeden příběh prostě záhradníka, mně se ten příběh líbí o tom, protože to je taky příklad a svědectví prostě pokory. A tento člověk prostě vedl církev, měl svůj zbor nebo svůj zboreček, a pomáhal na zahradě, vlastně oblékl se jako zahradník, prostě pomáhal na zahradě a jednou k němu přijel jeden muž na návštěvu. A teď přišel k tomu muži, jak byl oblečen jako zahradník a říká, prosím vás, je tady pastor sboru a on prostě, on na to nic neříkal a pak on přišel prostě večer, ten muž, který tam přišel jako na návštěvu se podívat, přišel večer a viděl prostě toho stejného muže, který byl v tom zahradě.